Čau, bursteni, vítám vás u Let's Playe na hru Limbo Klimbo za mikrofonem Maser.cz. Tímto vám chci poděkovat a taky poděkovat kamarádovi a udělat mu čest. Na tuto hru jsem se těšil už spoustu let a já ji konečně vlastním, takže příjemnou zábavu a snad to nebude takovej průšvih. Moje patálie a vsteka všechno, což k této hře určitě patří. A přeji vám příjemné sledování příběhu se mnou u tohoto Let's Playe. Hezkou zábavu. Tak už vstávej. Aha, já ho musím probudit. Doufám, že jsem velice dobře rozumět. To byla noc, kdo mě to budí. Takže o co se tu jedná? Jsou tady nějaký pasti, já se jim musím vyhnout a dostat se z bodu A do bodu B. Jo, tohle je moc pěkný. Mám rád takové ty hry. Jedu. Tak, doufám, že tady nespadnu. Slaním dolů, nešlo by to rychlejc. Snad se mi tato série povede, což bych byl velice, ale velice šťastný. Takže, abych to nějak objasnil, kontrolem, to všichni asi už znáte, já to teda neznám, jsem to zjistil před chvílej. tak dělám akce. Jinak šipkama klasicky se hejbu zlevo vpravo, nahoru skáču, dolů nic. A to je celé ovládání. Prosté, jednoduché a přitom zábavné. No asi tady tak pluju v moze. Jako pirát z Karibiku v noze. Hřebík mám. Hřebík. Nevím, proč mě vles hřetík, asi kvůli tomu, že vařím. Tak jo, teď si tady mám dotáhnout lodičku. Předtím jsem nevěděl vůbec co. Videa budou zhruba v 15, 20 nebo 30 minut, nějak tak. Aby to za něco stálo, pokusím se hlavně hrát co nejrychleji, co nežvaní tu toho tolik. I když moje přítelkyně je zase v pryč. Jupia je, tak les. To je takovej mini Tarzan v noci. V černobílé noci. Odjela a už se asi nevrátí. Takže doma very good. Takže tady máme pastě, doufám, že se zase nenapítám. Musím je odtáhnout od sebe a přeskočit. Tak hop. Jedna, a hop, a druhá, ok. To bylo super docela. Tak. Co nás tady čeká dál? Tady jsem nevěděl, co s tím. Akorát věděl jsem, že musím se dostat nahoru, protože tady cesta jinak nevede. A teď už to vím, samozřejmě, že musím dát pastičku sem. Vylez. Budeme mu říkat černoočko, ne, bíloočko. Hop. A vylist rychle a skočit. Tak. Super. No. Jenom jestli se to škube, já za to fakt nemůžu, já už mám nějaký rozsaračkovaný Windows. Zatím se mi nechce přeinstalovávat. On už tady taky nějakou dobu straší. A tady mě to nerozmačká samozřejmě. Jestli budu dávat pozor, ano. Tak jo. Hrál jsem to kousek, abyste si nemysleli, jenom k předu tam je nějaký pavouk a dál už nevím. Vím, že mu tam musím dát past, až když se dostanu, ale až za vodu.
Kdyby se měl dostat k vodě, jo. Už jsem u ty vody. No a zatím jsem nezískal žádný achievement. Což mi nevadí. Tak jo, vezmeme si tady bednu. Já původně myslel, že jenom strčit do vody a na ní si stoupnout. Ale opak je omyl. Voda mě omyla, utopila. Potkal jsem Emila. Možná Emil zátopek bylo. Tak, hop. Ne, jo, dobrý. Tak, doufám, že se tady zase neroštípu. Vylez. Takže to je kamarád Limbo. Zatím mi to jde hodně dobře na to, že jsem to hrál 5 minut. Nic to nebude. Tady mám schoditku jména, abych se dostal přes vodu. Tak to zrobím. A musím se vrátit zpátky, protože předtím jsem skočil a já tady to nejde. Dolů, dolů, kámo. Uf, už jsem se letěl. A zemřel jsem, že jo? Tohle tady můžu nechat. Jenom aby řeč nestála, tak si aspoň zatlačíme. Tak, doufám, že to hodně otlačím, abych se tady utopil. Může to stačit? Jo, to. No a teď bude problém, jestli ta past bude... Což ona byla na stromě. To uvidíte za chvíli. Jo. A vůbec nevím, jak ji mám sundat. No. Vím, že tady mám... Tady jsem se lek. Joj! Teď jsem tady přemýšlel, jestli už praští, abych utekl. No. No, opa. No to dopadlo takhle. No. Teďka si musí udělat zemětřesení. Větvičky padají, že by ta past už spadla. Zase bude problém s pastí. Jsme v pastci, pastci. Možná, že musím jednou zemřít, abych to dokázal. Tak pojď. Podej. No! Ne. Nechci nějaký oficiální. Nechcem žádný oficiál, tak se asi fakt musím... Bum! Nic. Jo, už spadla. Aha, takže on musí způsobit otřes, ok. No, teď se můžu chytit do ty pasti a bude fajn. Ještě se mi zatím nepodařilo, tady jsem to právě skončil. Tak to ne! Ježiš, se trvačnosti potvora. No. Tak to zkusíme ještě raz. Počkej, to jsem, já jsem chtěl skákat. No tak, teď se. Jo. Zase! Zasnad ne! Na to si musím dát pozor. No jo. Tak já to zkusím vážně přeskočit. Jo, povedlo se. Ok, teď mi tam zkusíme nastražit tu pas. Vypadá jak zuby ze šavlozubého zuba. Tak, pojď. Pojďni do toho. Tak hodně. No. Ježiš, váha jestli má nebo ne. Se když to dám moc blízko, tak to nepůjde. No. No. Tohle bude složitější. Pojď, pojď, pojď. No. Já to asi musím držet. A pojď. Jo, jo. Ještě asi dvě nohy, že jo, to bude určitě. Pojď, pojď, no. No. Au, au, bolí co? Já, jak to dokázal? No. Tak koukám, že nějakého stromního pavouka nedostanu jen tak, když to budu držet, na to jsem si dal najzla. No. A Battlefield asi odložím, protože... Kolik tam měl předtím nohou? Dvě? Jednu? Pojď, pojď, pojď. No, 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 no. Jo. Jo, ještě dvě. Okej. Okay. Tak pojď, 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 pojď. No. Tak ještě jedna. No, ne, sakra. No, už jsem to skoro měl.
Já u tohle budu sprostej. A to nechci. Abyste bůžstyni moc neměli. Doufám, že se vám líbilo Trin. Tak, byla jedna. Ještě pak je schovaná ve stromě, že jo? To je druhá. Vole, jak to děláš? Mě vždycky na to poslední napichne. Tak ale teď už vážně, teď už se mi tam musí povíct. Jestli teda ne, tak budeme pokračovat odsuď. Pro začátek by to bylo teda moc velmi krátké a zase zdržovat. A nebo to vystřihnu, ale to nechci. Že? No tak to. Svák. OK. No, tak. On tam strká hlavu. Počkej, a teď už je vážně naštvaný. Aha. Tak pojď. No pojď. Čučuňuňuňu, pouču, poučinku, no pojď. Pusinko. No. Tak. Co bude? Dívejte, jako jo, půjde, nepůjde, jo, půjde, jo, teď půjde. Yes! Tak jsem to nakonec dokázal, pavouček se stahuje do lesa, kde si. Za černými očmi, za bílými kočmi. A pokračujem směle dále. Jak v malým penále na kočáre. A tady odsaď už to vážně lidi neznám. Tak. Co pak to tady? Ale tohle vypadá jako ostenna, to bych si měl dát pozor. Fuj. Tohle, co je? Ježíš pavouk! Já jsem v pasci. Ne, teď mě propíchne. Mi to vrátí, že jo, s úrokem. No tak, tak pojď. Co mám dělat? Kam mě neseš? No, tak si mě pěkně omotal a tím jsem dneska skončil. To je pěkně ze mě. Dospíže udělaný. No. OK. Teď se z toho budu muset dostat. Jo. Už jedna praskla. Druhá. No, tak pojď, nebo se v tom udusím. Je, to je fakt dobrý. Tak vyhopsáme. Snad se z toho dostane. To je jak... No, nechci být to, no. Používají to ženy. Když nejsou muži doma. Jak se z toho dostanu? A hop! Dobrý no. Tak budeme ho psat teda. Co se dá dělat. Ale možná, že to bylo v cutscene. Jakoby záměr tohle příběhu. Yeah, hop! Počkej, a teď tady na mě spadne... Šutr? Ne, nespadne. Skoukám, cumlíkuješ. Počkej! tak je ze mě placka. No. A... pro dnešek by to snad stačilo. Takže já se s váma rozloučím a jestli se vám první pohled, první očuk, vlastně první část tohohle let's play líbila, dejte like, odběr, pokud budete chtít, nebo aspoň to shlédnutí až do konce. Díky. Bavil vás na srdce Z. Čau.